Všechno to začalo velkolepým průvodem. Ten byl zahájen spolu s celým vinobraním u kulturního domu v Prušánkách. Začíná průvod u příležitosti slavnosti vinobraní, tradiční prušánecké. A odtud vlastně startujeme, doufám, že počasí nám vydrží, takže těšíme se na to. Co se bude dít potom v Nechorách? Sejdeme se v Nechorách, tam zahraje dechovka, zatancuje chasa, no a doufám, že tam bude dostatečné množství už nabuzených návštěvníků, kteří se přidají, zatancují si a zpívají, no a bude to pokračovat ta zábava až do pozdních večerních hodin. Stěžejní roli během každého vinobraní mají hotaři. Ti jsou letos v Prušánkách dva a jako správní ochránci vinohradu i zábavy práskali bičem v čele průvodu. Můžu se zeptat, kam právě jdeme? Jdeme k Nechorám, zarazit horu. Slavnost vinobraní prušánecké, největší událost pomalu v roce v dědině. Jakou máte úlohu tady dneska? My jsme hotaři, my to všechno máme pod kontrolou. Veselo bylo už během průvodu. Ten se zvětšoval o desítky lidí na každém rohu. Všichni měli společný cíl – Nechory, vesničku z vinných sklepů. Tam už čekali stovky návštěvníků, spousty vína a burčáku, dětský folklorní soubor Nechoránek s představením i pódium s muzikou. O hudbu se starala až do večera dechovka Bojané a velmi mladá, ale taky velmi talentovaná cymbálová muzika Galán. Program je takový, že karavana chasa jde od kulturního domu do Nechor, nese sem tu ozdobenou horu, kterou potom postavíme. Přečte se tady horanské právo, které čtou hotaři. To je vlastně to staré, jak kdyby listina stará, právo, které upomíná na to, že by se nemělo krást v vinohradě, že by se měly dodržovat nějaké ty zvyky. A potom tady bude ještě nějaké vystoupit tady Nechoránek, bude tady potom volná zábava u dechovky a u cymbálky. Dřív než vám řeknu, co nás tady dneska krásného čeká, tak mi dovolte, abych tradičně poděkoval všem, kteří se o tuto krásnou akci zasloužili, a to je především obecní úřad a jeho pracovníci. Dále pak nesmím opomenout ty, kteří se podělili finančně na tomto krásném podujatí, jak říkají naši sousedé na východ, a to je Vinařský fond, který nás podpořil finančně. No a především je to opět naše krojovaná chasa. Prosím, veliký aplaus. Co říkáte letos na vinobraní? No tak je to tradice, která se dodržuje, jsme velice rádi, no a mělo by se to dodržovat dále. Pánové, můžu se zeptat, jak se vám líbí tady na prušánském vinobraní? Skvělý, líbí se nám tady moc dobře. I mnohonásobně větší obce a města by mohly být pyšné na vinobraní jako v Prušánkách. Pro regionální televizi Jih, Josef Vališ.